A prosím vás, jak je to v Brně ráno, jako v Praze s dopravou? Lepší. Lepší? A ještě co to je jediné, co je v Brně lepší? Dobré. Tam je věcí lepší. Jo, no jasně. Povyprávějte. Já mám Brno moc ráda, je to no moc to fajn. No to já vám nevím, když tam jste žijete. Tak trošku jako kdyby mimo, to je moc prima. A ještě je to tam takové všechno české. Vy jste na takovém krásném místě, že jo? Ještě jsme na krásném místě, že máme pocit, že jsme furt na dovolené, koukáme se na vodu, na přehradu, která je přímo v Brně. Takže no, máme takové... My tady máme taky a nevytahujeme se s tím. Ano, no. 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 Takže... A tady máme Slapy hned za náma kus. Tak je Praha je krásná taky, já mám Prahu taky ráda, ale vždycky se moc ráda vracím. Do Brna. Ano, ano. No, tak jste skromná. To nevím, ale líbí se mi tam. Ne, Brno je krásný a taky, vy to máte blízko i na Slovensku, kdybyste chtěla, že jo, to je vlastně ano, skoro... Ano, rodiče mám v Bratislavě, no, takže, to, takže pro vás... to je zase blízko. A prosím vás, když máte tolik dětí, řekněte mi, jakýho druhu výchovy jste vyznavačem? Máte taky takový to, že se nesmí dětem v ničem bránit, aby si rozvíjeli sebevědomí? Takový to, jak vás kope, vy říkáte, nekopej tolik, ale... no, já moc nemám systém, asi... Ale no, tak je myslím fakt, intuitivně. Mně se oni zdají docela prostě dobré, jo, ty děti. Máte hodný děti, jo? Myslím, že i máme dobře narozené jako hodné, jo. Ale i tak jako všeobecně, mně se děti zdají prostě jako bezvadné. Že jsou prostě inspirativní, že my trošku to kazíme. Máte, no až tohle máte to máte pocit, takové, jo? Že oni, když se nenudí, když prostě... No proč by se tak... nudili, když mají tolik kroužků? No, třeba, ale zase musí být čas i na nic nedělání. To jsme taky jo, už ty tak kroužky jo, trošku aha. Jako, že zase musí být jako, čas takový, jako že nic. Jo, a že třeba řeknete, středu. Zapomněl jsi se třeba. Dneska válet chvíli, musíš. Víte, jak je těžké donutit děti odpočívat? To je normálně, no, to je dřina. Je to naučit vůbec. No, jakou máte představu o tom odpočinku? Jde o to, jestli si představíte, že leží a je sticha, nebo že si dělá, co chce, a nebo že si v tichu kouří na záchodě. Jako... To záleží, že jo, podle dítěte taky, ale tak ty trendy se vyvíjejí, ty výchovný. A... Ano, já ne. Nemám žádné trendy. Ne, nemáte? Ne, ne, ne. Já to tak nechávám, tak, jak se mi to zdá. A chlapeček je taky hodný? No, chlapeček. No já věděl, že se trefuje. Ne, teď má dobré období. Teď má dobrý, od včerejška, jo? Teď má dobré období, ale myslím si, že kdybychom začali chlapečkama, tak nás tolik nebude. Ne? Ne, ne, ne. To je úplně jinak trošku, ty no, chlapečci. No. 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 Ale zase mám dobrýho manžela, že on je takovej objímací a takovej, tak on to trošku z něho tu takovou nějakou trošku dostal, že on byl místama, byl úplně, že já jsem si to říkala, fuh. No ale chlapeček musí být trošku, no, no, aby nebyl ale holčička, nemoc, ale nemoc, nemoc, ne, nemoc, no to ne zase. Moc, tak je musí to dítě. Musí být trošku jako kdyby objímací taky. A no, tak ono tak jako trošku zjemnil. Ale co to je to objímací? No to je taková prostě, chlapská energie je jiná. Ano, je ale jiná objímat než ta holčičí. Umíme. Ale prostě já řeknu Janičkovi, tohle to ne, tohle to takhle nebude a on, že ne. No teď jo. A úplně v klidu. No a tak jestli ne. To je nějaký iracionální pokyn, tak ne, je správný. To vůbec nebyl iracionální, to byl správný pokyn. Co to bylo? Nepamatuju si. No tak. Ale děvčata, když zazlobí, udělá něco, tak to na nich vidíte, že zazlobili. A že to ví, že jako no, a tak nevadí. Ale on je v pohodě, jemu to vůbec nevadí. No bodej, že, tak on že... je tahoun lídr, že jo, budoucí. No tak ale to takhle nejde. Úplně. No to si myslej holčičky, jako, no tak ale... jsem holčička, no tak to tak je, no tak jsem trošku byla z toho vyplašená ze začátku, že co to je, jako takhle. Ale už je zase lepší období, to je velká výhoda u těch dětí, že ono je to furt jinak. No se to tak, zhoršuje postupně, no a, že jo. A i zlepšuje, že to je prostě takhle, takže se oprosit na zabití a já si říkám, vydrž, za týden to bude zase lepší. No, no ale dobře, a třeba ty holčičky, no tak to je taky ten půvab, že když člověk má víc dětí, tak jasně, že je každý jiný. Ano. Ale to je to hezký na té rodině. Ale na druhou stranu, vy teda, když vlastně jedete do Prahy na představení, tak vy máte ten čas, kdy odjedete z toho domova, představení a cestu návratu, takový jako jeden z mála časů pro sebe. Teda. Nádhera. Nádhera. Je to krásný, začíná to autobusem. Jo. Sednu si. A relaxujete a si. Nic. Nic. Knížka. Jo. Film dokonce. Dokonce. To jsem neviděla už 10 let. Pak to pokračuje. Představení. Paráda. Protože to mám moc ráda. Ano, ano. A už jsem si myslela, že to třeba nebudu dělat. Uh-huh. Takže to, že mi to ta rodina moje
dovolila. Já jsem i říkala, když jsem třeba dostala nějakou nabídku v Praze nebo tak, že to musí schválit moje rodina, jo. Ne já. A potom noc. To je něco, že ležíte, nevstáváte, spíte. Žádné pitíčka. Já prostě 10 let nespím. No protože já furt něco. A taky jste se musel vzbudit, že jo? A musel no on mě vzbudil, to dítě. Třeba brečí a třeba manželka šla, ale nikdo nebrečí. No ale vy jste odmítla vlastně pokračovat v těch seriálech, tak vy jste dělala pojišťovnu štěstí, že jo to. Už tam jste přece, to jsme nějak tenkrát, když si probírali, tam jste z toho nějak chtěla odejít, že jo? Ano. Protože ono je to velmi těžké, jako napsat dobře seriál. To je, a to už nikdo ani nečeká. Ale prostě se napsalo 13 dílů, které prostě mi spadla brada a moc jsem se těšila. Ale nikdo nečekal takový úspěch a potom je to velmi těžké jako pokračovat. A teď vám třeba 3 měsíce před začátkem natáčení řekne hlavní postava, že je těhotná, tak všechno přepsat. Ano, to taky není bylo, úplně jednoduché s takovýma herečkama. Takže potom... No vy jste vlastně průběžně rodila, že jo, tak ty 4 děti, to zabere to prostě hodně času. Jak jsou daleko od sebe? Nebyl čas na nějaké čekání. 20 měsíců. Oni jsou od sebe 20 měsíců? Když jsme slavili rok, tak už jsme věděli. Tajemství. Manžel a já. No ne, ale tak 20 měsíců. A u toho Janíčka to bylo divný. Slavíme rok a nic. Ne, ale říkám, jako 20 měsíců jsou od sebe mezi sebou. Ano, mezi sebou. Myslím, všechny, že jsou za 20. A takový frajer nejsem. To mě tam nehrálo jako úplně. Jsem si říkal, by měl by aspoň 630 na 4 děti, no, ale... Až u Janíčka to nebylo, slavíme rok a děcko v břichu není, jsem si říkala, tak třeba, že by už nechtělo k nám, ale zase ke komu jinému. No bodej, no, a potom se ta Mařenka teda našla cestičku. No, ale oni vám nabízeli nějaký role, že jo, nebo herecký příležitosti. Ale nehezké. Nehezký? Já bych moc ráda chtěla hezkou hereckou příležitost, nějakou filmovou nebo televizní inscenaci, nějakou hezkou, ale... Televizní inscenace už se nedělají. Už se nedělají, vidíte. No, tak to třeba začnou. Myslím, že ne. Nezačnou? Něco víte? Ne, vím, tak to je považovaný za zastaralou technologii a tak. Je to blbý? Myslíte? Já si to nemyslím, ono je to rozhodnutý, prostě nikdo to dělat nebude. Ale můžete si dneska točit sama inscenaci. No to neumím. No, ale to taky není zábavný, jako, že byste vůbec zmanžele. Mě by třeba vůbec nebavilo monodrama. No to představa, chápu. Že budu hrát divadlo sama. No, aby bys to mohla hrát s dětma, ale... I tu Mary Poppins by se časem obsadila možná. Ano. Tam je hodně dětí, ano, že ale jo? Měla bych z toho nervy. Tam jsou krásné dětské role. Ano, ono to vůbec je moc krásné. No, Janíček, to je krásný. Taky s tím jménem. Chcete ještě příběh s jménem? No. Trošku delší? No, nevadí. Vystřihneme. My to zkrátíme potom. Já to zkrátím. Janíček je první třída, takže jsme museli zařídit pokojíček, psací stůl a takhle. Předtím tam měli jenom hračky. Takhle, teďko je první třída. Ano. Nenarodil se jako... Ne, teď je první třída. A koupila jsem mu tam takové z IKEA, jestli to můžu říct, prostě takové šuplíčky a je to jako stupně vítězů, takové. Jo, a teďka on je ten golfista, on od 2 let hrá golf, moc to má rád. Od 2 let? Ano, ano. Protože, no to... To seděl v jamce nejdřív, to nebo... Můj tačínek je golfista. On žil... žil 30 let v Kanadě a tam hraje golf každý. To není jako trošku tady, že je to takový pan jako každý druhý, ano. No, takže ono k tomu vedlo a moc mu to šlo. A teďka už chodil na nějaké turnaje a měl tam 3. místo, 2. místo a my jsme to tam zarámovali a dali jsme to k tomu a říkám, Janíčko, víš, že to 1. místo nám tady chybí že? Jo. Že máme tady na to místo zrovna, že bychom, co myslíš, a poslední turnaj na Kaskádě. A teďka prostě tam šel hrát a to nikdy nevíte, jak skončíte, protože jste v takových skupinkách. Ano. A teďka bylo vyhlašování. A Janík tam prostě celý úplně vzrušený. A 3. místo vyhrává Jan. Už se tam hrnul, jsme ho chytli za kapucu. Novotný, nebo nevím, takže to není on teda. 2. místo Eliška nějaká. A 1. místo Honza Juráček. A on takový smutný, že tak teda nevyhrál. On vůbec neví, že je Honza. Jo, on neví, no, že... neví, že je Honza. A říkám, Janíčko, Honza Juráček. A jak se vám to povedlo to utajit? Já říkám, Janíčku, však to seš ty. To seš ty. Víš, já jsem Honza, ty jsi Honza. Ty jsi nejen Honza, ty jsi vítěz. No, a tak máme prostě to místo, poslední turnaj. No.
Takže to tak krásně to vyšlo, no, jen chudáček byl zmatený. No a krásně se dozvěděl, jak se jmenuje vlastně, při takový slavnostní příležitosti. No. A já chci. A chcete i. No tak co říkáte, řada lidí, lajků a takových běžných občanů, jako jsem já, mají obavy, jestli nás ta angličtina neschvátí tou určitou, tím přejímáním těch některých výrazů, nebo některých, který vlastně dokonce nemají náhradu v češtině, a like třeba. Tak co si o tom myslíte jako v globálu? Já si o tom v globálu myslím, že chápu vás lajky, že to takhle vidíte, ale to je jenom tím, že vy tu češtinu sledujete z pohledu svého života. Ano. Vy jste se, stále jste mladý, ale když jste byl o něco mladší, tak jste se naučil tu češtinu myslíte od maminky. Myslíte loni nebo takhle? No, tak nějak, tak nějak, tak nějak. Tak jste se naučil tu češtinu od maminky, od tatínka, od nějakých kamarádů. Jsme takové podivné kamarády, jak jsem se díval na vše filmy, ale i od těch kamarádů jste se naučil. No. A vy jste si vytvořil... Takhle, já nosil taky dlouhý vlasy, ale jenom dokud se to nosilo. Jo. Víte, já jsem... Já jsem právě zůstal věren těm svým ideálům na jiné úrovni. Ne, já to se mi taky postupně třeba vytvořili nějaké ty kouty a tak. Já taky, mám podobný problém. Vy nemáte no, ale míň se klaním, když se jako hodně ukloním. Ty kouty nejsou odklanění, jak všichni víme, že? Ne, ale... Kouty jsou, jak abych nezdůrazňoval určitý výpadky, tak se klaním čím dál míň. Protože pak, když se hodně ukloním, tak tam zazáří, co si pozoruhodný. Já jenom jsem chtěl poznamenat, že ty kouty, jak vy asi nevíte, ale jak já vím, ty jsou odřené od stehen, víte? Od stehen? Ano. Vaše nebo moje? Pane Olivo, to ale... jsme rychle tím jazykem proletěli. Tak, počkejte, ale jazyk jako jazyk, ne? Já vím, ale nechcete napít? Já teď nevím, který kouty od stehen, vaše nebo moje, prosím. Teď. Tak podívejte se, jaký mám já, jaký má pan Kraus, že jo? No vypadá to, že vy jste mezi stehny vyrůstal. Jmena má 4 děti, má se směje. Děkuju. No, ale... jsem úplně zapomněl, o čem jsme mluvili. No s tou angličtinou lajky. Jak si lajkové bojejí, že lajk třeba zůstane nenahraditelný českým slovem, asi zůstane. Ano, ale ta věc je v tom, že... Já jsem si ho poslech až ze záznamu, abych se ověřil, že je to pravda. Tak já už jsem se s ním setkal někdy předtím a já jsem věřil, že je to pravda, protože jsem ho už předtím znal. To neověřoval, nebylo to potřeba. No ne, ale co si o tom myslíte? Já si myslím, že teď zase, abychom trošku přestali s tou legrací, protože tahle věc je docela vážná, že je to vážný problém, protože samozřejmě taková osoba s takovou vážností svého úřadu, proti které se nějaký ředitel Ústavu pro jazyk český samozřejmě nemůže rovnat, tak taková osoba by měla jít příkladem ve všech oblastech života. I v tom vyjadřování. A jde-li tedy dobrým příkladem. Pokud někdo chce jít takovým tím odstrašujícím příkladem, tak to se naopak, myslím, vede v tomhle případě, ale není to úplně správná. No ale on by vám řekl, že tam citoval a poukazoval na tu souvislost. Není to pravda, protože on tam sice tady v tom výrazu citoval, ale pak... Nebo vysvětloval to jako překlad vlastně. Ano, vysvětloval jako překlad, ale pak použil i rčení, že vláda skurvila zákon, což nikde ve stejném pořadu, což nikde nebyla žádný citát. To byl tedy citát jenom jako Miloše Zemana. To nebyl už citát někoho jiného. Někoho jiného. Čili to se vám nezdá jako úplně ideální. No a na druhou stranu, jak je to teda se spisovnou češtinou? Spisovná čeština ta patří do těch veřejnoprávních pořadů, ano, do zpravodajství. Například tady, když si my spolu povídáme jako vzdělaní mužové, tak... No a tady nemusíme. Nemusíme. No, tady si z toho můžeme dělat hřídel. Ano. Tady nejsme veřejnoprávní. A tak. Jste si nevšim. Jsem si nevšim, no. No, nebylo ale... to ve smlouvě. Jako. No a řekněte mi, třeba jazyk je věc, která se vyvíjí, ale třeba... V takové oblasti, jestli to sledujete,
ten ústav pro jazyk český, třeba v oblasti námluv. Muž a žena, že jo, ty projevy se taky vyvíjejí, ten jazyk je taky jiný. Sledujete to? To nesledujeme, ne. Protože my právě můžeme sledovat jenom to, co lidé vlastně nám dají k dispozici. No, ale pro tak to sledování píšou... a my nemůžeme se jako jim vtírat do soukromí. Ne, ale myslím, oni to píšou na webu nebo v SMS-kách, tam se to taky proměnilo, že jo? Tak samozřejmě ten styl komunikace z toho mluveného a při ručně psaného stylu se výrazně proměnil těmi elektronickými prostředky, kde do toho vstupuje jaksi nejenom posun v tom jazyce jako takový, který bychom mohli sledovat i v těch psaných projevech třeba, ale i těmi, abych tak řekl, technickými omezeními. Nacpěte něco do 140 znaků a ještě tam máte zakázáno v uvozovkách háčky a čárky diakritiku. No, tak to je problém, který jako tomu vyjadřování škodí. Já si myslím, že my nemáme docela nějaký zásadní problém s češtinou. Ta čeština je pořád krásná, ale je stále méně a méně lidí, kteří jsou ochotni jí, to její krásno si uvědomovat, používat ho. Panuje to jistá lhostejnost, to je asi pravda. Oni se snaží, nebo takový lidé, to nejsou jenom politici, zase je potřeba pravda, říct, ano. Že to, abychom snad nějak neočerňovali, nebo je nevýjímali z těch skupin, které mají takový styl chování. Oni prostě předstírají něco, co nejsou, snaží se získat punc jakési, třeba i znešenosti nebo alespoň vzdělanosti. Ano, nebo dojmu. No tak já myslím, že každý, kdo těm slovům rozumí, si to musí přebrat sám. Tak ale kdybyste nás třeba podpořili, tak my bychom to mohli dělat. Ale, jak vy? Koho jste myslel? No tak třeba vím, vy třeba osobně. Já osobně. Televize, Prima a tak. Jako, no. My, že byste mohli mít takový okýnko. My bychom měli takové okénko. No, tak to je v podstatě domluvený. Dobře, tak já to beru s beru tak radostí. Kdybych se nevozíval, tak do toho něco vlítlo, ale jinak. Ale myslím si, že by to bylo i zábavný. Že to může být docela zábavný. Použít někdy ty záznamy těch výroků a vysvětlit si je taky. Oni mají to, je to o tom, to už používají standardně. Je to o tom, že doprava musí být pro občany. No. To je přímý překlad z angličtiny a tahle fráze. A to je jako fráze, která svým způsobem si myslím, že se prosadí, neboť je ošklivá pro nás, kteří máme jiný jazykový ideál, ale je funkční. Protože je to fráze, která rovnou říká, téma tohoto rozhovoru třeba je, a teďka si vezměte, jak dlouhé je to české vyjádření, jako hlavním tématem této věci je, a teď řeknu, je to o tom. A ten jazyk má nějakou ekonomii v sobě, že se snaží vyjadřovat věci jako pregnantně, rychle. A tam nemůžeme než kapitulovat před tím, že ti, kteří přijdou třeba po nás, kteří teď už jako vyrůstají, tak to přijmou za své a už jim to nebude vadit, protože to je právě ta věc toho jazykového ideálu. Oni už si vytvoří ten jazykový ideál s tím, že je to o tom. A pane Olivo, co vás tak nejvíc dráždí dneska, vás samotného osobně, jako z hlediska používání češtiny? No, už jsme to trošku nakousli. Mě dráždí ten, řekl bych, uvolněný až nedbalý vztah u mnoha lidí. Já zase nemůžu říct, že u všech, nerad bych to generalizoval, my kromě mnoha jiných aktivit organizujeme i olympiádu v českém jazyce a tam máme neustále každý rok skvělé mladé lidi, žáky 8. 9. tříd a žáky gymnázií, kteří tu češtinu ovládají výborným způsobem. Čili jako není vše ztraceno. No ale víte co, tam je jediný problém ještě, ta identifikace s tím jazykem, protože svět je anglický, dá se říct, světáctví je anglický. A teďko vy řeknete slečně, co ty děláš a ona vám řekne, já dělám do módy. Ne, ona řekne, já dělám fashion. Ano. To vypadá jinak, to je jako světanda, fashion. Jo, tak. A když vám řekne, já dělám do módy, tak to vypadá, že je v Prostějově, nebo kde. Tam je tohle. Nebo no, vidíte, ale tak já vám teda, náhodou jsme na to narazili, třeba v češtině existuje slovo fešák, které právě je převzaté z anglického fashion man.
Já jako, vím, no ale... Sice už teda v 18. století, ale je to tak. Já vím, a když řeknete fešák, no tak to je takový místní, malý, okresní, jo. Aha. Ale když řeknete, ten je cool, tak jste z toho fůl a já nevím, co všechno. To už říkal jeden politik, ne? Předtím, že je cool v plotě, nebo no, tak něco říkal. Ten byl cool ten v plotě. Cool, no, ale... No. Ne, takže ono se tím taky budí takový dojem určitýho světáctví, jak si a... Ano, ale to je stejné jako... Beltmanství, jak se řekne česky. Ano, jako to, je, no, to je stejné jako s těmi politiky, akorát na jiné úrovni, ale no. Já se s takovými slečnami tedy nepotkávám, musím to říct. A no. S jakými se potkáváte? No já se potkám s kolegyněmi, v práci třeba. Prosím vás, vy jste ředitel, takže vy máte na starosti to propagovat a vlastně... No na starosti sehnat peníze, jo, sehnat co peníze. Si budem povídat. No dobře, tak to máte dneska volno, ale... Co dělají ty kolegyně, třeba ty jednotlivý oddělení, nebo jak je to rozdělený ten Ústav pro jazyk český? No je tam řada vědeckých oddělení, takže třeba. Taková ta to nejpopulárnější je asi takzvaná jazyková poradna, my tomu odborně říkáme oddělení jazykové kultury. To je to, co najdete na webu, kam si můžete zavolat. Pak máme oddělení, které se zabývá gramatikou. Ale takhle to je celý, tam třeba není katedra nebo oddělení předložek. Oddělení předložek je takové... Nebo Franta vede oddělení dělení slov. Dělení slov, to je právě v té jazykové kultuře, neboť nemůžeme slova bavit libovolně, že jo? Dělit libovolně, jak byste třeba rozdělil slovo duchovno, jo? Jak si to Duchov. No, ne, no. Duc, a co by vám zbylo na tu druhou řádku, že jo? No, abych dal... Možná bych to posunul... No, vidíte, no. Takže to je právě, no to by vám nespělo ale nic, jo, protože to slovo znamená také takový expresivní zápor, takže by vám vlastně na tu druhou řádku... A to tam řešíte třeba tohle? Jako řešíme, že se zakážete dělení duchovna. Ano, jako takovýmto způsobem. Pak se zabýváme gramatikou, zabýváme se vývojem jazyka, tam právě odsud jsou ty příklady o hřídeli, zabýváme se českými dialekty, což je nejvyšší čas, protože už nám vymírají, jo. Díky celoplošným televizím, které kazí ty dialekty, ty krajové varianty, protože všichni pak mluví jako v televizi a tak. Ale vy jste spolupracoval i na tom gramatickém slovníku pro komputery, že jo, pro Microsoft. Ne, já jsem nepracoval na tom slovníku, protože ten je vlastně na tom slovníku jsou založeny, pokud to znáte, tedy ty červené vlnovky. Ano. Já jsem dělal ty zelené vlnovky. Tak. Ty zelený. No ne, tam je pravopis a gramatika. Ano, já jsem dělal gramatiku, protože mým koníčkem je gramatika. Já, když nemám co dělat, tak si čtu v gramatikách a tak, abych oddechl trošku. No ale vlastně trošku. V jiném programu než ve Wordu to není. No tak to je zase čistě otázka peněz, jako kdyby to někdo jiný chtěl koupit, tak my mu to rádi prodáme. A vy to máte, tu gramatiku někde jako? No máme ji samozřejmě, Ano, no ne, ale tak to je další věc, že proč by se lidi učili gramatiku, když jim to ohlídá, jak se říká český spelling checker? Protože spelling checker jsou ty červené čárky, takže to jim neohlídá nic, ale my jim ohlídáme ty zelené vlnovky, ale my neohlídáme všechno. Všechno ten problém je v tom, že mnoho věd, které zdánlivě vypadají, že jsou negramatické, tak v podstatě mají jakýsi druhý význam. Mm-hmm. A my jsme schopni detekovat jenom některé z těch chyb, nikoliv všechny. Čili já bych ale mě to vždycky fascinuje, když mě to ukáže, že tohle je divný spojení třeba. No, si ale říkáme, pochválíte, tak mohl byste nás veřejně pochválit teďka tady. Jsou dobrý. Ne, opravdu, no. Ale... Vy teda v těchto hračkách se orientujete dobře, ne? V těch, jako člověk s matematikou. No. To bylo naopak, já musím tady zase pochválit teda pana Krause, že nás chválí a musím pochválit také základní výzkum, protože to bylo jako fascinující. Ti věci se často spokojí jako s nízkým platem, protože dělají svého koníčka v té práci. Jo? To je rozdíl od těch jiných lidí. A já jsem si tohle hrozně užíval v té době, protože my jsme vlastně nepsali gramatiku češtiny. Ale my jsme
abychom mohli dělat to, co je špatně, tak jsme museli vynalézt od samého začátku, protože to před námi nikdo nedělal, gramatiku jakési antičeštiny, gramatiku toho, co je špatně. Jo, protože to, co dělá to, co jako od starého Řecka, už se zkoumá ta gramatika toho, co je správně v tom jazyce. Ale na tuhle aplikaci jsme museli začít od začátku, jako od píky, studovat to, co je v té češtině zaručeně špatně. A to byla hrozně zábavná práce. Vy jste vlastně studovali na druhou stranu, než jak jste zvyklí pracovat. My jsme byli takový, abych tak řekl, jazykovědci v říši za zrcadlem. Nebyli jsme úplně jako ty Alenky a Elenky, ale byli jsme jako jazykovědci za zrcadlem. No ne, ale říkám, vy nemáte problém s počítačem a s těma moderníma technologiemi. No tak... Tak jako nemám s nimi nemám s nimi nějaký konceptuální problém. Samozřejmě zase od doby, kdy já jsem vystudoval počítače, už se ten svět také o něco posunul. No to je malinko pravda, to tam ulítlo. Ale tak jako... Jako člověk s matematikou a touhle vaší výbavou a ještě tou gramatikou pro počítače, no tak to je ohromný. Prosím vás, a co tam je na té jazykovědě matematickýho? No to je právě vytváření těch modelů toho jazyka. Tak mi dejte příklad nějaký. No to jsou třeba ty zelené vlnovky. My jsme vytvořili model toho, ale jak co je to špatně. Vznikne ta zelená? Jak jste ji vytvářeli, jak jste to vymysleli, nebo jak to vzniklo, že to tam uděláte? Vy jste vymysleli ten špatný příklad, když se objeví, je třeba to označit. No, velmi zjednoduše řečeno. Ano, velmi jednoduše řečeno. Tak to řekněte teda lépe. Tak si pojďme si na to sednout, takové třeba týdenní školení, že bych vám dal z papíru. To je tak komplikované. To je samozřejmě netriviální věc. Víte, to je každá věc. Tak naznačte začátek, já to utnu hned, jakmile to bude už moc. No, je potřeba si začít dávat dohromady ty negramatické příklady, udělá se takový korpus. Korpus. Ano, korpus mnoha negramatických příkladů a pak studovat to, co mají společné. Nad tím, co mají společné, vytvářit nějaké abstraktní struktury a ty pak naprogramovat a dát to tomu počítači. Abstraktní struktury nad tím korpusem? Nad tím korpusem, ano. A abstraktní struktura... jako jenom tady byste mi ťuknul, mě to teď vypadlo. Tak, já třeba... Třeba taková abstraktní struktura věty holé je podstatné jméno v prvním pádě, sloveso ve třetí osobě. No, to je abstraktní struktura, taková na relativně nízké úrovni abstrakce, ale tak to už jako, že tam nemusí být konkrétní, třeba pes štěká, jo, ale že je tam podstatné jméno v prvním pádě jednotného čísla. No, já se napiju. No, tak to je také vlastně věta holá, no. Holá sucha. No, ale oni používají řadu floskulí takových, pořád je opakují. Oni pak, jako bych řekl, jsou šťastní v té své řeči, nebo oni mají takovou vytrženou řeč, jakoby sami pro sebe, v který se tak rádi pohybují. A vlastně dávají tím, jakoby předstírali jistou odbornost, která tam ale vlastně není. Ano, to je to, co jsem zmiňoval předtím, že jak si oni se snaží, nebo takoví lidé, to nejsou jenom politici zase to je potřeba pravda, říct, ano. Že to, abychom snad nějak neočerňovali, nebo je nevýjímali z těch skupin, které mají takový styl chování. Oni prostě předstírají něco, co nejsou, snaží se získat punc jakési třeba i vznešenosti nebo alespoň vzdělanosti. Ano, nebo dojmu. No tak já myslím, že každý, kdo těm slovům rozumí, si to musí přebrat sám. Tak ale kdybyste nás třeba podpořili, tak my bychom to mohli dělat. Ale, jak vy? Koho jste myslel? No tak třeba vím, vy třeba osobně. Já osobně. No, televize, Prima a tak. Jako, no. My, že byste mohli mít takový okýnko? My bychom měli takové okénko. No tak to je v podstatě domluvený. My už jsme s panem doktorem o matematice hovořili. Vy jste tam vzadu všichni nějak o něčem hovořili? Chápu. Já mám potom taky jednu otázku. Jo, na mě? Ano. Prosím. Ale... Nebo já udělám ještě toho mluvníka vytrvalého, čeleť celebřitní. Mluvník vytrvalý. Mluvník vytrvalý. To zní už divně začátek. Čeleť celebřitní. Výskyt show business, talk show, televizní a rozhlasová studia, jeviště, to je blbý už od začátku, pódia, produkční společnosti, nahrávací studia, signifikantní rysy, břitký jazyk, sarkastický humor, cynicko-realistický pohled na svět,
Sexuální styk v pozdějších nočních hodinách je často vyloučen z důvodu značného vyčerpání. To je úplně mimo mísu. Jdeme na samoráda sebemilnýho čeleť měchýřovití. A zase výsky, showbiznis, vy tam furt máte showbiznis ve všem. Showbiznis, divadelní branže, modní průmysl, kadeřnické salony, také vyšší manažerské pozice, signifikantní rysy. Vyhledává interiéry se zrcadly, při dostatku obdivu ze strany partnerky či partnera nabízí sex na slušné úrovni. Pozor, často odbývá či vynechává předehru. Jako razantní afrodiziakum u něj funguje verbální povzbuzení typu si úžasný, jak to jen děláš, že tě všichni milují, bez tebe by to nezvládli. A tady další, rypákovec obecný, čeleť oprudivý. Pane doktore, oprudivý. To už jsme skoro u vás v ústavu. Takový slovo jsem dlouho neviděl. Výskyt místně napříč celou republikou, restaurace nižších cenových skupin, hospody, pivnice, zaměstnanecká pozice, nižší management. Signifikantní rysy, vyznačuje se kontinuální nespokojeností, nadměrně pesimistický, má výhrady proti všem a všemu. Svými dopisy zabezpečuje pracovní vytížení kanceláře ombudsmana, stavebních úřadů, místní policie a obecního úřadu. Není možné se mu zavděčit, při sexu neustále vyrušuje větami typu mě se zase nepostaví a tak dále, to ani nebudu číst tady. No a teď máme poslední tady. Ne, není, tady je spořič drastický, čeleť hrabivý. Těžko identifikovatelný, nikdy se nevyskytuje v restauracích, kavárnách, cukrárnách. Signifikantní rysy, manželku nutí, aby si šaty půjčovala od sestry. Tajně hlídá u nákladní rampy supermarketu, aby ulovil něco z vyřazených potravin. Obývací pokoj má vytapetován akčními letáky a místo peněz platí slevovými kupóny. Sex často odmítá se slovy miláčku, nemůžeme si to dovolit. Svalovec tupý, čeleť svalovitý, fitness kluby, plovárny, ty znám, fotbalová hřiště, signifikantní rysy, někde si tajně schovává fotografii Schwarzeneggera, Arthur Schopenhauer je pro něj německá značka piva a v ložnici často předvádí více své tělo než erotickou fantazii. Mezi mohutností jeho svalové hmoty a velikostí přirození je nepřímá úměra. Jak to víte? Já jsem ani netušila, Jane, jak vás to zaujme. No, to, je experimentální atlas mužů, že, abych to uvedla na pravou míru. Ale podívejte se, já mám šlachovník otužilý, výjimečník charakterní, ano, to je ten. To je krásná, to je krásná. Já vím, no tak to už je taková fantazie. Nudná. Jo, tohle je taky pěkný. Ano. Šlachovník otužilý, to promiňte, to nemůžu vynechat. Čeleť svalovití. Výskyt. Hory. Soutěže v extrémních sportech. Bia, tria a tetratlony. Signifikantní rysy, mnoho toho nenamluví, když se svlékne, omdlíte blahem. Dá si velký pozor, aby vás přivedl k řádnému orgazmu, protože vrchol je přece vrchol. No ne, a takže bychom udělali atlas žen taky? Já ráda. Já vám s ním pomůžu. Jo. Ne, tak vy vlastně. Konec konců, ale tam je i pár typů žen, single žen, jo. Respektive. A tahle ta sexy strategie, to je taková vaše představa, jakou strategii vlastně použít na co? Sexy strategie je v podstatě, já bych to ale nechtěla říct, nechtěla bych to říct zjednodušeně, aby to tak neznělo, ano. Manuál ke zvýšení sex appeal. Manuál ale, ke zvýšení? Ano, ale nikoli. Máte nějaký šíručka, problém, pane doktore? Šíručka. Manuál, to slovo mě zaujalo. Tak byste chtěl rukověď? Rukověď? To by znělo. No. Příručka? A třeba příručka. Ne, příručka zní naprosto ošklivě. Příručka je divný. Ne. Je to zábavná kniha lehce edukativního rázu,
To edukativního bychom nahradili. Vzdělávací, ano. Zábavná, populárně, naučná a vzdělávací literatura, u které se ženy mají především pobavit, jak jste si sám všiml. Mají se i něco dozvědět. Počkejte, mělo to být o sexu. Teď už se ženy baví, říkáte, tak je to. Ženy se u sexu často baví. Ne, ale vy jste říkal... Prosím. S kým se tam baví? Spíš na čí uše. S kým se tam baví? Se ptá pan... Ne, ale má to být... Je to sexy strategie. Přitom je to řechtačka pro ženský. O tom, jaký jsou vlastně chlapi vyřízenci. Ale v žádném případě. Ne, ne. Vy jste cíleně hledal ty ošklivé pasáže. Jo. Tam jsou samozřejmě, tam je pasáž vlastně o tom, jak muže milujeme. Je, to je nějaká krátká kapitolka na konci. Ale v žádném případě. Celá ta kniha, Jane, je o tom, jak vás milujeme. Tak. Nemyslím konkrétně. Já bych ne. Dobře, a když bych si to vzal jako populárně naučnou knížku, celou ji přečet, takže myslíte, že bych se v té sexy strategii mohl zlepšit? Bezesporu byste věděl, jak na ženy více zapůsobit. Věděl byste, co ženám na vás vadí. Na mě osobně nebo globál? Třeba teď na vás osobně. Teď na mě osobně? Mm-hmm. To tam píšete? Ne. Já bych vám to pošeptala potom. Ne, já. Jo, tak, že byste mě udělala takový posudek narychlo tady, ne? Mohla bych samozřejmě jistě, ale... Ne, ale, no ne, ale tak, když si to koupí muž. Ano. Staňte se lékem i drogou. Mm. Je podtext. Mm. Radši... Ale my samozřejmě, ale to je přesně ono, my chceme být pro vás, pro muže, lékem, ale i drogou. A co bez tam, my jsme tam ty pacienti, být. Jako nebo? Ne, ne, vy jste naše polovička přece. Vy jste polovina našeho srdce, naší duše. Ano. A my chceme samozřejmě se vám líbit a chceme, abyste nás milovali. Na proč píšete a... takovýhle knihy? Ale právě... Kde píšete, jaký druhý kreténů zastupujeme? Výjimečník charakterní je naprosto krásný. No to je jediná tam a to je takový chuděra, které ani no, o sexu ne. Případě. A tam to jsou všechno. Kreativec chaotický je taky okouzlující kategorie. Kreativec chaotický no, je okouzlující kategorie. A čím je okouzlující, to, že je nevhodný pro manželství, zdaleka neznamená, že je neskrotitelný, že? I o tom ta kniha je. Jak s vámi zacházet? No, ale tak počkejte, když si to koupí muž, tak se dočte, jak zacházet s ženama, když si to koupí žena, tak se dočte... Dočte, jak zacházet s muži, přesně tak. Čili na konci ne. Zahoděj tu knihu a vrhnou se na sebe. Kdo? Kdo? No ty dva, co to čtou? Přece nepřijde soused, jako. No i o sousedech je tam kapitola. Jo. Ano. Myslím se, jakou roli hrajou sousedé? Sousede třeba hraje výraznou roli v kategorii čtyři pod peřinou a nebezpečná výměna. Jakože večer zajdu omylem jiná? Ne. To je například o mužích, kteří přesvědčují své manželky nebo partnerky, aby si eventuálně zkusili s tím manželským párem odvedle udělat nějaký hezký večírek a... Taková sídlištní zábava vlastně. Ne, řekněme, dejme tomu. Nevím, neznám, nebydlím na sídlišti. No nevím, neznám, tak když jasný, o tom píšete, tak asi... Ano, samozřejmě. Já vůbec neznám, nevěděl, co to je, proto jsem se na to ptal. Vy mě to podrobně popíšete a pak řeknete, nevím, neznám. Tak já si neznám chci číst knihu od odbornice, která... Proto jsem se taky chtěl zeptat, jestli to stojí na nějakých skutečně poznacích, kterým jste věnovala nějakou péči. Ano, samozřejmě, že ano. Jo. A stojí, jistě. A teďko jenom takhle, když koukám, jo, dívat se, vcítit se, to se to jako píše, usilovat o moudrost. No ono, když usilujete o moudrost, tak už jste v háji, že jo? To, když usilujete a je to vidět, tak je vidět, že nejste moudrá, že to ne, je ráda Ne. Já bych nesouhlasila. Ne? Ne. Protože já si myslím, že člověk by měl usilovat o moudrost. A vůbec doma, není to, to jako zase, myslím si, zavádíte do toho pejorativního nádechu. Já si myslím, že každý máme zájem na sobě pracovat.
To je přirozená lidská vlastnost. My se chceme vyvíjet, chceme být lepší. To určitě. Směřujeme k dokonalosti, kam nikdy samozřejmě nedojdeme. Jak do? A i to usilování... Například pan doktor taky usiluje o moudrost, předpokládám. A jistě, pánové, nezlobte se, ale jistě byste lhali, kdybyste řekli, že tomu tak není. Protože studujete, čtete, zajímáte se o svět, vytváříte si názory, meditujete. Ne, nemeditujete. Já nemedituji. Ale to s tím, že bychom... Vy se mě nezastavíte, to je pěkné. Já nemedituji, jenom si myslím, že bych kreativně jako rozvinul tady to, že by se měla udělat i ta klasifikace těch žen. Tedy no. To si myslím, že je pravda. Akorát vy jste říkal na začátku, že tam je nějaký, jakože je to, jedno je koncepční a druhé je chaotický ten přístup. No. A já bych doporučil spíše postup koncepční a antikoncepční, jako v tom případě. Prostě myslím, že... ano, aby to mělo taky nějakou kulturu jazykovědnou. Ale já čtu jenom ty titulky, faktor věku a životních fází, no. Pojďte trošku dopředu třeba. Tam to bude zábavnější, protože tady jsme samozřejmě u životních fází ženy. Tady? Ano. A tady? Tady jsme třeba u single žen, to by pro vás mohlo být podstatně zajímavější. Nemoc zvaná Popelka, co ano, je to? Ano, například. Nemoc zvaná Popelka, to je syndrom vyskytujících se u single žen, které sedí doma a řídí se heslem zůstaň klidně v koutě, objeví tě, najdou tě. Čekej na své oříšky. Ano, čekej tady. Na své oříšky, čekej na svého prince, nemusíš proto vůbec nic dělat. A pak rovnou se dostane na tuhle stranu. Samozřejmě ne, žádná kouzelná babička nepřijde. Ale to asi nedoporučujete. Nemoc tomu říkáte. Ano, čili samozřejmě. Jasný. To jsou příčiny vlastně, proč ty ženy... Zatímco jsou zdravá se z plesu vůbec nevrací. Zdravá prioritně na ten ples odejde. Popelka se rozhodne ve finále, že neodejde, přestože původně chtěla jít. No ale řekněte mě, paní Lauerová, vy se tomu věnete dlouhodobě. Tam taky došlo k nějakému vývoji a proměnám v těch vztazích a k získávání. Myslíte těch... u Popelky? Ne, myslím ne. Mezi muži a ženami, že jo, to se taky změnilo. Bezespolu. A taky a díky moderním komunikacím a tak dále. Na Facebooku jsou různé skupiny, ano. Co se schází a tak dále. Čili i to jste zachytila? Ano, nějaký... i to jsem zachytila. Jo? Třeba celý fenomén virtuální reality, virtuálního sex appealu. Něčeho velice klamavého. A... No to je podvod někdy, že jo? No, a... Má tam dá fotku nebo někoho fenomén jinýho. Selfies. Cože? Selfies. Ano. Jo, to několik, může být při sexu několik, zajímavý. Několik stránek, celá kapitola je věnována vlastně ne, selfies fenoménu je fenomén, selfies. Ale při sexu mě to vůbec nenapadlo. Já? Pane doktore, děláte si selfies? Já si nedělám vůbec, já nejsem ani na Facebooku jenom s tím sexem, já jenom to selfies, jako ke které fázi, jako k jakým osobám a obsazením se to self potom vztahuje. No že? Takhle, je to začátek vždycky. Ale pánovi, vy to směřujete neustále k tomu sexu. Já si myslím, že to není v pořádku. To se jmenuje, prosím vás, sexy to... strategie. Ale to, a vy nás teď tady budete je školit. To, že je něco sexy, my bychom se mohli zeptat na výklad toho slova a mohli bychom o tom diskutovat. Dobrá, paní Silvo, jaký je výklad slova sexy? Pro mě je to něco, co je přitažlivé, něco, co je atraktivní. Dneska se to no, jako něco, sexy... ale víme, děkuji, co to je. Děkuji. Jen. No, ale víme, co sexy to je. Sexy je něco, co je přitažlivé. Ano, víme, co to je. Co je atraktivní. Třeba tato... sexy chlapa já si neumím představit, třeba já. Ne. I když... To nemluvím o tom, že některé ženy říkají svým mužům, že mají dokonce sexy mozek, že? Všichni si to pamatujeme. Taky to tady bylo. Sexy mozek. No ale tak vy jste to chtěla dopovědět. Přitažlivost. No dobře, tak to jste nám řekla. Ne, atraktivní. Atraktivní strategie. Čili strategie pro současnou ženu. Pro moderní, chytrou, současnou ženu. No jsou asi čtyři. Ale... Jak to víte? No, atraktivní, chytrá, současná.
Krásná. Krásná, no to se ještě zmenšuje, no, ten počet. Jako já si myslím, že když budeme všechny tyhle vlastnosti, tak jestli to potom nebude chlap, že jo? To je možný. Dokonce se sexy mozkem asi. Vidíte, pánové, jste tady dva na mě. Ne, my nejsme tady na vás. Počkejte. My jsme tady volní. Přesně to je, proč vznikla tato. Ta kniha. Ano, jistě. Samozřejmě. Přečtěte si po večerech, Jene. Já si, po večerech, takhle, já když mám chuť na urážky, tak si to můžu dát. Ale já ji dostanu takovou přiměřenou porci v běžném životě. Ale ta kniha vůbec není zlá. Ne, není, ne, ale vůči mužům je teda. Jene jako je plná lásky, omyl. Četl jste špatný. Ale tohle já budu dělat s ženskýma. Napíšu druh a coura marnotratná, takový. Pan budu říkat, to je z lásky. Coura je slovo ze středověku a znamenalo. Mimo jiné, jaký vznik slova coura? Tak to z paměti to nevím. Ne, a řeknu, to je z lásky, my vás potřebujeme, jste naše polovina. A neberte to tak, čtěte si. No, tady je láska kontra přátelství. To je nesnesitelná kapitola. Tohle to přátelství. To bolí. To bolí, no. To bolí, ano. No. A proč se tomu říká přátelství? Vlastně je to většinou odmítání. Ne. Zde jde o lásku kontra přátelství. To je asi tak, když váš nejlepší přítel si začne něco s vaší ženou. Já myslel, že to je, když žena řekne, budeme přátelé, což ne. Když zloží lidi do háje. Takhle, tak to jo, tak to je něco jiného. No ale prosím vás, tak když vy máte takovýhle, jaksi atraktivní strategie. My hrajeme doplňovačku nějak. A tady je napsáno od autorky románu, která boří tabu. Tak prosím vás, vy kromě toho, že jste to nějak koncepčně sledovala teda, ale v jakých oborech nebo kde jste dospěla k těm poznatkům, kromě četby a těch běžných zdrojů, který máme? Výzkumem na sociálních sítích, třeba například. To byla jedna z metod. Ale já nejsem ani sociolog, ani sexuolog samozřejmě. Já se tam odvolávám, pokud hovořím odborně a nikoliv intuitivně, tak se odvolávám na odborníky, ať už jsou to sociologové nebo sexuologové. A samozřejmě, že kniha je podpořena rozsáhlými výzkumy, které jsem prováděla na sociálních sítích, ale protože jsem žena, tak mám velké množství přítelkyň. A protože jsem spisovatelka, mám čas pozorovat. A vnímám přitom a pozoruji a to mě baví hrozně. A přitom jste šťastně vdaná, ne? Ano, samozřejmě. A dlouho. A dlouho, ale že jo, vůbec. V žádném případě. A třeba mu na tom záleží, on to třeba dělá proto, abyste z toho všimla. Až toho možná uspokojí. To je skutečně velmi vykonstruovaná situace. Jo. Ano. Já si myslím, že k takovým situacím dochází velmi zřídka. A žijou na těch sešlách nějaký ženy vůbec? Strašná spousta žen, velmi krásných. Ano. Jo. Mhm. Ano. Kreolky, my jsme se o nich minule bavili, když jsme hovořili. Jo, kreolky. Ano. Vzpomínáte. A pan manžel sem vůbec nejezdí? Jezdí sem, čas od času samozřejmě. Ale já, jenom na skok. Tam je náš domov zejména, takže my jsme tam spolu. A prosím vás, ty Seychely z hlediska tady naší problematiky sexy strategie, je to nějak jiný nebo je to stejný? Je to jiné. Jo, je to dokonce podstatně jiné. Toto je skutečně kniha pro středoevropanku, emancipovanou moderní středoevropanku. Seychelská republika patří k Africe, že? Takže kreolové jsou potomci vlastně původních zotročených Afričanů, které si sebou přivlekli otrokáři a teď tedy žijí na ostrovech a přinesli si sebou jisté zvyky. Což znamená, že ženy tam mají více dětí s několika muži. A nikdo to až tak příliš neřeší. Čili ta žena tam má, ty rodiny jsou rozsáhlé, Tak děti jsou středem pozornosti, děti jsou centrem.
Děti jsou centrem pozornosti, muž méně pracuje, více si vykládá s jinými muži a více popíjí pivo. Žena nebo matka nebo babička je centrem té rodiny. A žena má třeba 3 nebo 4 děti, nebo 5 dětí, to má 2 děti s jedním mužem, pak má další 2 děti s jiným mužem. Ano, tak to tam funguje. To není brno. Těm manželům to nevadí? Nebo ona nemá manžela? Málo jinýho. Ano, ona má třeba buď přítele nebo manžela, ale on má s jinými ženami. A ona to, tak, on to toleruje, jemu to nevadí. Ale tady nejde o toleranci, to je něco poměrně přirozeného. Já si myslím, že pro nás je to třeba těžko pochopitelné, ale když tam člověk žije hodně let, tak vlastně pochopí ty vnitřní zákonitosti, které tam fungují. Tam je vlastně velká rodina, jako takový rodinný klan. A neřeší se příliš, jestli... Tyhle ty blbosti, že jenom ty a tak. Ano, samozřejmě. Ale paradoxně, tam je velmi nízká kriminalita. No, a paradoxně ovšem, jsou tam nejčastější vraždy ze žárlivosti. Přestože tam funguje takováto struktura, oni jsou asi hodně emotivní. To bych nikdy nevěřil, tak rozvolněný společnosti. Tak třeba ty 3 chlapy se domluví, že toho 4. už nechtějí, že? Jo, že? A nazvou to, že to je ze žárlivosti, že jo? Ale tak to není špatný žít na Sejšelách. Je to krásné žít na Sejšelách, ale zejména kvůli přírodě. Nemyslím, že bych hodnotila život na Sejšelských ostrovech kvůli nějakým sociálním vztahům. Prosím vás, jestliže někdo mluví o teorii změny, pak jsou to sociologové, pánové. Takže nikoliv já. Já se nedívám na lásku a na sex jako na směnu. My ji cítíme. Já taky nebyl, jo, zase docela, pane doktor. Na druhou stranu to byla ta otázka, kterou jsem chtěla nechat až na ten závěr. Prosím. A to jsem se chtěla zeptat pana doktora z matematického hlediska. Pane doktore, jak byste definoval lásku? Láska, já bych nejdřív začal tou definicí asi jazykovou, protože tam se dá, to je jako celé spektrum vztahů, je láska, třeba k Sovětskému svazu. A pak je láska třeba mezi bratry, a pak je láska. Ne? Každá z těch věcí by se musela nějak definovat a myslím si, že tady třeba to, na co vy narážíte, to já bych viděl spíš na rovině biologické než matematické.